Dobrý den lidi, vítejte v dalším vlogu. Dneska jsem si pro vás připravil téma, kdyby kluci měli krámy. Napadlo mě to dneska, takže to bude něco jako typu s těma Vánocema. Nic extra dlouhého ani dobrého, ale doufám, že se vám to bude líbit. Jinak vám přeju všechno nejlepší do nového roka, doufám, že dodržíte všechna předsevzetí a tak blablabla. Jo, tak jdem na to. Ồ, mẹ không để quýt cho con à? Nhưng mà quýt này mẹ bóc rồi, con không ăn nữa. Proč musela zemřít? Patřit. Ale bude těch